jmenuje se to Fit Kids. Oni to mají víceméně propracovaný hodinový sestavě. Ale ten základ je dobrý v tom, že se dá vložit do vašich tréninků. Jsou to cviky, které jsou jako prevence bolestí zad, prevence zranění sportovců. A hlavně se tam aktivuje taky ten střed těla, který je důležitý v té házené. Je to sekvence asi 6-7 cviků, které se opravdu tam do toho dají krásně vložit. Myslím si, že tyhle cviky jsou pro kategorii do mladších žaček. Potom od starších žaček až po dospělí už se tam cvičí s činkama, s expanderama, s bosu, se vším možným. Dá se tam v tom krásně posilovat opravdu to, co je třeba. Oni ty cviky nazvali zvířatama, aby si to ty dětičky zapamatovali. Je to opravdu otázka, řeknu, 10-15 minut. Takže si to můžou, když se to naučí, cvičit doma. A je to opravdu dobrá prevence. Všechno si podíváte, jak už v těch mladších žačkách ukážou být ty házekařské postavy. To sportování. Tady je důležité, aby bylo aktivní bříško, nádech do bříška a hrudník. Jenom co se týká toho hrudníku, když vám někdo z hráčů nemůže cokoliv udýchat, často to bývá tím, že používá dýchání jako na horní hrudník, takže nadzvedává hrudník, nadzvedává ramena. V ten moment je to špatně, protože se neroztahují mezi žeberní svaly a nefunguje nic. Nádech do hrudníku by měl být upřední. Nikdy by se při tom nádechu do hrudníku neměl zvednout ramena a zvednout. V momentu, kdy se to stane, tak by vlastně ty bránici, která pomáhá tomu dechu a zastabilizování toho dechu, zvednete nahoru a ta bránice už neplní svoji funkci.
dvojka, trojka, čtyřka, čtyři nohy. Jedna, dva, tři, čtyři. Ruka noha pět, ruka noha šest. Je to lehký, nebo nápověda je rychlá čísla, přidá čísla. Jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, takže jedna, tři, pět, dva, čtyři, šest. Jo? Tak. Jsme ready? Tak, znači, tak je. Jedna, dva, tři, pět, šest, dva, čtyři, jedna, tři, pět, šest, dva, jedna, čtyři, pět, šest. No, samozřejmě přidávám to ještě čísla, potom ještě navíc nějaký, sedm, osm, dva, ještě ukážeme, sedm, tady sedm je start na balon, na mostu pas, sedm, osmička, start. Tady na 4 metry a je to třeba. Jo? Tak můžeme. Tak 2, 4, 5, 2, 1, 7. Vypadlo tam, pojď, to vyzpátky, čo? 1, 2, 4, 5, 3, 6, 1, 2, 6, 8. Jedna, pojď, hop, dva, tři, sedm, pojď. Není. Není, no nemáme, tak jdeme, co je. Osm, pojď, hop, tak, šup, zřeho, jedna, čtyři, pět, šest, osm. Musíš se dotknout, tak, výborně. Jedna, dva, tři, čtyři, tři. Jo, dva, jedna, čtyři, jedna, dva, tři, čtyři, jedna, šest, pět, dva, čtyři, tam je čtyři, pojď, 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 jedna, jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, dva, tři, jedna, čtyři.